A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Macháček. Jsem se díval, Jirko, ty seš teď všude, ale to souvisí s tím, že vlastně běží ten seriál To se vysvětlí, soudruzi, nebo jak se to jmenuje, že jo? To se vysvětlí, soudruzi. Což se mně zdá ale zajímavý, a já to jako kvituju s povděkem, že se objevily teďko Volha a To se vysvětlí, soudruzi, že tam je ten, to pozadí komunistický, i když jaksi v komediální poloze asi, nebo aspoň částečně, ale je dobrý si připomenout, že jsme to tu vůbec měli. No a tady ty paranormální jevy, to mě taky baví. Na který paranormální jevy věříš ty? No, ne, že bych nějako věřil, já si právě spíš jako uvědomuju, že ten člověk je vlastně ten paranormální jev. Já si nemyslím, že by něco v tom vesmíru bylo, co by se nakonec nedalo nějak vysvětlit. Já si myslím, že se to v tom s tou postavou, kterou hraju, docela souhlasím, dá vysvětlit nakonec všechno. Po čase, po nějakým bádání, jako vždycky to trvá delší dobu, ale v zásadě ten nejparanormálnější jev je existence té lidské rasy na té planetě, mám pocit. No ne, a druhá pravda je, tak ty si komunismus zažil tak jako mladoukej vlastně, že jo? No. Ale komunismus sám o sobě byl paranormální výrazně. No tak se říkalo, že žijeme v nějakém tomhletom absurdistánu. Že? No, a paranormální byl jaksi mimo normál a nevysvětlitelný, no. Ale je třeba Proutkař, je považovaný taky za paranormální jev. Jako ten samotný Proutkař, no, myslíš? No co přijde, no. Že je paranormální, no tak já nevím, já zkoušel s to, já ne, teda jako... Já jo, mě to ukazuje nahoru. Jo. Co je? Většině to ukazuje dolů a výjimečným to ukazuje nahoru. A mě všechno ukazuje nahoru, ale samo se mi zvedne ten proutek. A pak jsem si o tom přečet, že jsem úplný idiot, že to je sebeklam. Jo, jo. To říkají skeptici. A já jsem velký příznivec skeptiků. A přečet jsem si, že jsem kreten, ale... Ale dobrý je, že teda, když se ti zvedne proutek, takže to je sebeklam, to je... No. Dneska už jo. A druhá věc je, já si pozvu chlapa, on tam takhle chodí a pak řekne tady a je tam ta voda. No a ty skeptici to ale vysvětlují tím, že on zná ty pty a že on taky je v sebeklamu, že věří tomu, že on tu vodu najde. Ale když tam je ta voda... Tak co mám říct, to jsme oba zajatci paranormálního jevu, hlavně, že vodu máme, ale... Tak ona tam třeba je, ale on třeba neví, jak je hluboko, nebo víš... No to nemusí, ale on ti řekne, tady to vyvrtejte, ten vrt stojí desítky tisíc, ty to víte, a tam ta voda je. A oni říkají, no ale to je, jako je pravda, že dřevo není vodič, tak prý mu nemá co dát tu energii, no tak si říkám, ale ono to třeba je částečně možný. Nebo máš ezoterika, ty alternativní léčení, to je všechno paranormální. A já jsem, tu znáš, řekneš někomu, na to nevěřím, oni ti hned vyjmenují, já mám známýho, tento tomu dali oříšek na hlavu a všechno ho to přešlo. Proto se ptám, jestli seš zajatec nějaký z těch paranormálních teorií. No čoče ne, ale nechal jsem si udělat horoskop třeba. Jo. Kdysi dávno takovej. Mm-hmm. A bylo tam třeba, že budu mít problémy s matkou třeba, jako. Se svojí matkou. No. Jo. No. Tak to uhodli docela. Jako. Jo. No. A tam bylo jenom, že je budeš mít, rozmezí nebylo, ale že budou. No, bylo tam takový i rozmezí, jako, ale člověče, to mě potom vlastně... A ještě druhá věc. No že, tak to vidíš, no. A to jsem se divil a říkal jsem si možná, že mě jako třeba během toho horoskopu navočkovali, abych já zařídil ty problémy s matkou. Jo, jo, jo. To je jo. Možný taky. Že ti to vnukli. Že mi to vnukli, no, ale jako... Pak mi tam taky věštili, že budu mít nějaký druhý domov v jihovýchodní Asii. A já jsem říkal, ještě za tohodle života, nebo už... No, nebo už ty další rudě. Po tom, jako v tom. A oni říkali, ne, ještě za tohodle no. Života. A to jsem si říkal, to je divný. No a pak právě, když jsme si nějak tam vystavili teda ten domeček
v tom Tajsku. Tajsku, tak jsi říkal. Tak tam tak stojím, kouřím, říkám, ježišmarelý, on vlastně to říkal, tenhle ten. No to já bych se šel do toho horoskopu, co je další kapitola. Nevím, kde je ten horoskop, ale někde ho budu mít ještě. Jo. No, tak ale je pravda, že takových lidí, co říkají, že velká část je, těch je taky hodně. Ale zdráhám se tomu jako nějak. No já taky. Zdráhám se tomu uvěřit. Já taky se zdráhám, no. Jako já se považuji, jak říkám, za skeptika, ale mám s tím problém trošku. Nehledě k tomu, že to nesmí říct, protože planeta je plná příznivců právě všech těch alternativ. No já radši neříkám už vůbec nic. No, ne, to je nejlepší. Já mlčím. Ideální držet hubu a držet si tu pohodu jako klid. Korektní pohodu prostě. Korektní, to je teďko hvist doby, no. Akorát teď už jsem právě četl, že humor žádnej není, si stěžují ty korektní, že no už žádnej není. Asi podle mě ani nemůže být už. No a ono to zanikne všechno no. Asi. No. Ale no. Tak co s tím taky? Ne, že? Teď ježišmarja, k čemu to bez je? Toho se dá žít taky, hlavně no. Když budeme všichni mít tak si genderově to lidi vyvážení. Lidi se nechtějí smát vlastně, jakože. Nechtějí, no tak tohle bylo pár bláznů třeba jenom tady. Nevíš co, to je stará generace, to je, tam je to generační neporozumění. A to je tvoje cílovka? Nevím. Dneska jsou to asi nejmladší, co kdy byli vůbec. Spolužáci. Spolužáci a hole máme na chodbě, no. No ne, tak je pravda, je to evoluce, musíme to přijmout, že jo? To se nic... Prosím tě, a teďko druhá věc, tak kapela pořád funguje, ale promiň, jako Jirko, ale jmenuje se to pořád MIG 21? No to nevím, jako... Nějaké vysvětlení si budu muset najít. No ne, jsme v NATO a tohle to jako... No. Promiň, jo, ale MIG 21, hele... Ale i ty MIGy byly součástí NATO v jednu chvíli, jo. Byly, nejsou, no, takže... No. Nevím, no. Co tím nám chceš no. Říct, že no. Se kapela jmenuje MIG 21. No, to si přeberte tak nějak sami, že jo. My jsme si ten název dali v době, kdy ty MIGy padaly hodně. A přišlo nám to takový vtipný tehdy, jako ale že my budeme protestovat proti kapele. Protestujte si klidně dál. Napíšeme petici, že není možný tady šířit takovýhle válečný tyhle. Hele, protestujte proti té kapele, já si myslím, že ta kapela by na to mohla jedině vydělat vlastně. Jo. No ale tak ty si jsem koukal, když si tohle točil, tak už jste jeli koncerty, že jo? No. To musí být docela zábava, takhle to míchat, protože... No měl jsem takový chvíle, kdy jsem opravdu třeba měl 4 dny v měsíci, kdy jsem nenatáčel nebo neměl koncert. Jo. A těch ostatních kolik 26 dnů jsem měl buď natáčení nebo koncert. A teď to natáčení taky není na jednom místě, no. To se tak pohybuje, ty koncerty se taky pohybujou. A nejlepší bylo vždycky, když jsem zjistil, že končí mi nočka někde ve Šluknově ráno v 7 a ten den hraju ve Slavonicích. Jo, tamhle, 500 kilometrů. No, no. Tak to bylo takový, že to jsem už pak musel spát v tom autě, trošku v leže se přemístěvat. No, no to no ne, to končí tím, že člověk spí na natáčení v autě i na koncertě většinou. No, no. Ale tak se na chvíli nabudí, ale padá už do takovým... Ale taky lidi se nechtějí bavit vlastně, víš. Nechtějí, ne, to je pravda. Oni, no. Jim stačí, že jsi přijel většinou. Přesně, no. No. A můžeš si s nima, když tak pohovořit o problémech a co je tíží a tak dále, ale... Tak proto jsem tady vlastně... No, proto jsi tady. No. Tak to můžeme udělat. Máte někdo nějaký problém, který byste chtěli s Jirkou probrat, prosím vás? Hlašte se. Hlašte se, ale... Teďko byli lvi, byl jsi na lvech, vy jste tam měli, ne, jsi tam, měl jsi tam něco? Měli jsme tam našeho trumpetistu, jsme tam měli Pavla Hrdličku, jo, který byl nominovaný za střih, aha. Ale ne to, ne, neproměnil, ale už má 4 lvy, takže... No tak tomu snad stačí, to taky... Myslím, že je docela vyrovnaný. Jde o to, aby každý měl něco, nemusí hrapat sám pod sebe. Ne, on střihá už tý Agněšce Holland ty věci a teď ona tam o něm řekla, že to je vlastně nejlepší evropský střihač, aha. V jejich očích teda. Jo. A tím pádem jsem si říkal, tak jestli to nedostane, tak mu to nemusí být líto, protože to je nemusí, takhle. Ne, to... A navíc asi už by to měl dostat od té Evropské akademie, ne? Když je... Já nevím, jestli ona je. Je? Je. To akademie je? Evropská? No. Jo. Evropská filmová akademie je? Jo. Já jsem členem. Tak to vysvětluje.
Čili je to taková typická evropská instituce, no. Čekám, že mě vyloučí každým rokem. Pro pasivitu? No, já neplatím příspěvky totiž, takže... ale myslím, že nejsem sám, kdo takhle čeká. Čeká, jo. No. Jak se to vyvrbí, ono taky nemá cenu platit příspěvky, když možná je zlevněji, že jo? Pochybuju. Jo. Mm. Prosím tě, kolik to je? No, je to hodně. Kolik? No. Je to v eurech. No to vím. Tak jestli je to 2 eura, to není taková bomba ještě, no. Nevím, kolik to je, je to hodně, ale... Hodně, jo. Hodně, no. Na to, že to je členství? No, takový obyčejný členství to je. A stojí to ranec, stojí jo? Stojí to ranec, prostě. Prosím tě, kolik to tak asi je teda zhruba? No tak mohl bych je tě doporučit, že vlastně bych... Ne, já ne, mě do toho netahej. Že bych už teda vystoupil ne, toho a bys tam šel. Ne, mě do toho netahej. Ne, a mě by tak zajímalo, mohl bys co si jezdit dovolej. Na ty jejich ty... Kongresy. Promítání a... Jo, projekce a volit, tak dále. Volit ty prostě ty... Ty funkcionáře no, toho, ty asociace. No. No to záleží, koho volíš, podle toho pak můžeš čekat taky ceny a tak, ale... No, ale právě o těch bys mohl taky hlasovat. Ale mě zajímá stejně, kolik to stojí. Tak 100 euro. Je to víc než 100 euro. Víc než 100 no, euro. No vidíš, sám se to. No. Nechceš tam, viď? No, tak to je prašivá instituce. Teď už mě vyhodí určitě. Za co? Za co, hele? Nevím. Bolek je tam taky. No, za něj to platí Brno tutově. No ale vůbec to Brno vládne... V té zemi přes Prahu, že jo? No úplně. Už tisíce let. No úplně. Směle takhle. Zavalený teď, Moravou. Teď přes Bolkadou i do Evropy vlastně. Ne, všude, no tak ta Morava se rozprostřela, hele, a oni jsou nezadržitelní. To, kam se podíváš, tam je Moravák. A to je od té Velkomoravské říše, podle mě už tam. Ne, oni chtějí udělat znova, víš? No. Ale s Čechama narazej, no. Ne, tady si zamotaj nohy, to je pravda, no. No, musíš se podívat, co máš... A nebo se Slovákama, co tady žijou, prostě... Taky... Podívej, Slováci nás obkličují taky z obou stran už. No. Máme tady i na druhé straně. Ale s tou Velkomoravskou říší nezapomeň, že se podíváme, co pak máme ve Storole za Vercajk. A ubráníme se. To zvláštní, protože vlastně nám vládnou Moraváci teďka. Předtím jsme měli Slováka premiéra. Ano, my si nevládneme. Teď hrozí Japonec, že bude možná ještě... Je to vlastně, víš, že tady u nás vždycky... No ale to je výraz toho, jak jsme kosmopolitní. Jsme otevřený. A za druhý je vidět, že Čechům se do toho vůbec nechce. To nenajdeš nikde v Evropě. Jsou všichni ohromně nacionální a všichni, ach se starej, já jedu k řece, lá, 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 lá. Jiří Macháček.